Takže jedná se o hasičský záchranný sbor Olomouckého kraje ze stanice Uničov. Kluci slouží ve 4 lidech, nepřetržitě. To je jejich první výjezdové vozidlo. MAN, je to Caska, co znamená cisterna, i vozidlo všeho druhu na veškeré technické zásahy. Velitel zkontroloval situaci. Zdravotník se pomaličku připravuje, poněvadž do vozidla se nesmí, napřed se musí vozidlo zajistit proti pohybu. Samozřejmě musí se myslet i na zdraví těch zasahujících hasičů, kdyby náhodou vlezli dovnitř, s nima se to rozjelo. No a už se pomaličku vniká do vozidla. Pustíme vám k tomu trošku písničku, která k tomu ladí. Ať ta husina jde po celém těle a necháme kluky v klidu pracovat. Můj čas je pouhopolé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Já stokrát bych žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se bezdávě zabudím. Přijde pátek SOS a celý zítra vším se dnes s pamětí rány co nejdřív. Přijde pátek, píšu vzkaz, dej mi co ztrácím, dej mi čas. Pak nebýlo lásku mou a ty nic. Z vlastního spánku můžeš krást, jen času svého dej mi čas. Proč se touží neprohrát. Čas, to jsou jen chvíli takové. Se ocit v tísni časové. Ať bych zůstal živ, chci dýchat jako dřív a čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Přijde rychlátej SOS, ať jsem ti zítra, čím jsem dnes. S pamětí sněme, strasti mé, co nejdřív. Přijde rychlátej, píšu vzkaz, dej mi co ztrácím, dej mi čas. Dej mi víru mou, lásku mou, a dej víc. Z vlastního spánku můžeš krást, jen času svého dej mi čas. Společně můžem tentokrát neprohrát. Až budeš příště v tísni sám, kus času svého já ti dám a pomocou ti zítra tím oblatím. Samozřejmě obě dvě osoby mají zprůchodněné cesty a krevní oběh je zachován, jinak samozřejmě by to proběhlo trošku jinak, si by byli určitě už rovnic, ale zjistili, že krevní oběh je v pořádku, osoby obě dvě dýchají, takže už jde jenom technický zásah, aby se dostali k osobám a podařilo se jejich vyproštění.
vytáhne, já jdem teďko sloučit. Hoďky vytáhne, no. To se vytáhne přímo dečko. Tak jo. Děláme si to tři, jo? Zadek? Tak jo, mám. Samozřejmě kluci mi na místě tak dlouho sami nebyli. Přijela by záchranná služba, která by jim asistovala zajištění pacientů. No a určitě by jim ještě přijela na pomoc nějaká jednotka, buď dobrovolná předurčená dopravní nehody, nebo další jednotka z nějaké profesionální stanice, buď z Litovle, ze Štemberka. Ale přímo v tomto místě by asi přijela předurčená jednotka dobrovolných hasičů Libina, která je předurčená na dopravní nehody. Nastává krizová situace, přijela manželka řidiče, zjistila, že je v autě s cizí ženskou, v cizím autě. Nebo že ještě byla hysterka, tady přijela další jednotka, ještě se stará o ní. Takže to placatý vypadá jako nosítka, to je sklubrám, který je nastavitelný na všechny velikosti, dá se ji rozpůlit, takže se člověkem vůbec nemusí hýbat, když leží na rovné zemi, složijou se 2 půlky pod něho a odnese se. Všechny záchranné složky mají
ten skubran stejný, takže to je takový putovní, když ho jde do špitálu se skubramem, tak se nic neděje. Dostanou tam druhý a ten putuje s pacientem tak, aby nebyl zbytečně překládaný, aby se nehybalo z páteří. Pacient je venku, směje se, už se z toho probral. Samozřejmě by byl předaný záchranné službě, která už by se starala o veškerou péči. No a máme tam ještě jednu prekérní situaci. Máme tam jeho milenku. Ta je šprajclá mezi sedačkama. Samozřejmě je při vědomí, ale nekomunikuje, je v šoku, jinak životní funkce zachovány. Kluci musí nasadit krční limec. Ten krční limec, jak už ho jednou někdo nasadí, tak už je jeho vlastní. Nemůže se stát, aby pacient měl krční limec, který měl nasazený už pacient předtím, jak třeba jste teďka tady viděli, že je putovní. Tak jak vám ho jednou nasadí, tak už je navždy váš. Takže vidíte, že taková sranda, když se někdo někam vymele, tak to není šup 5minutová záležitost a jste ve špitále. Ale když se tam někdo dobře šprajcne, tak pak vám z toho auta zbyde taková zmačkaná plechovka, jak vidíte často ve zprávách, že to má jenom buď nápravu nebo jenom střechu. Tak něco podobného dneska zbídej tady z toho autíčka. Když si potom někdo z diváků chtěl vyzkoušet, jaký to je stříhnout s těma nůžkama do těch dveří nebo do toho sloupku, tak bude možnost si potěžkat ty nůžky a dokonce si do toho auta i stříhnout. Samozřejmě kadeřnice mají přednost. Tam je ostrá hrana, jo? Tam je ostrá hrana, tam musíme dát ten... Samozřejmě bylo vyslovené přání kluku, aby ta druhá osoba byla divenka, takže se nedivte, že se tam trošku courají s tím, že se kochají.
Srdilo se mu vytáhlo z auta. No, teď se tam bude lepší nasedát, že jo, samozřejmě. Bych vás neprohledat samozřejmě, jo? Jako jestli nemám